Můžeš mi dát ty nejnovější data, prosím? Já se s tím nebudu. Ne, tak aspoň 3 mi dej. What did you touch? Nothing. I didn't touch anything. Ježiš, já s těma hercema nemůžu dělat. Na dně moře máme failsafe mechanismus. Ten obrovskou silou vytrhl kotvu města ze dna oceánu. Zhrozili jsme se to. Neuvěřitelný, co se to děje? A ten hluk? Celé město se třáslo, jako při zemětřesení. To bylo něco neuvěřitelného. A najednou, zahneme. Celé město stoupalo. Stoupalo nahoru k hladině. To bylo něco neuvěřitelného. A věže prorazily hladinu. A jeli jsme nahoru. A vody, vlny, vodopády, všechno teče z těch výšek. A vystřelili jsme nahoru úplně na vršek. Sluníčko prostě proudilo do všech oken. Do smrti na to nezapomenu. You didn't say anything that would require security clearance, did you? Security clearance? Drž se, miláčku. No jo, tak jo, děcka, do toho jdeme, musíme tohle dodělat, pojďte už honem! To je v háji tohleto. Co to je? Hele, co to je? Co se to děje? Hey, is your terminal? Co to je, sakra? Well, do say hi to the kids for me. Yeah, we got gear ready. Ty vole, say hi to the kids for me, já tě dám, ty jsi takovej vůl. To je na hovno tohleto, kdo to vymyslel, že budeme pod vodou tentokrát? I think my check's getting better, because I know what you mean. Zaplať pán. Hey Lord, now would be a good time to open fire. Yes sir, I was just thinking the same thing. I gave the order, but nothing happened. Zelenka, I'm trying to open that. He's flying it. Letí, on tak krásně letí. Fly, Lucius. Fly. Radek. Yes, sir. The power off in no time. Ježiš, to je neuvěřitelný. Já jsem takovej debil. A se bude myslet, že jsem naprostej idiot. No tak to, co mě zbývá, no. To ne. No. Zase sem nevejdu a... Tvoj to smrdí. No. Ježiši Maria. Ježiš, to snad ne. Drž se. Takhle to nejde, teda tohle je na prd. You're jealous. That is ridiculous. You should be working with me trying to figure out what is happening to you. Instead you're here burying your head in the sand. That is not true. My head, which happens to be housing my ever-evolving brain, is actually being better utilized here doing important things that will affect everybody. Já s tím nebudu dělat, já už se na to můžu vystrat. To úplně stojí za ní. He tries to hide it, but deep down, I'm the wind beneath his wings. That's it. Já ho zabiju. Je magor, naprosto idiot!